Já vás tu všechny vítám. Tohle je první přednáška z besedou, kterou pořádá Zřídlo, což je organizace dobrovolníků, kteří mají chuť něco pořádat pro veřejnost nebo dělat nějaké workshopy, rituály a v podstatě nějakou spirituální činnost. To je asi tak na úvod všechno. Budeme víceméně každý měsíc pořádat přednášku nebo nějakou akci s tím, že teda první přednášku bude mít Martin Sarkel Král o Zlatém úsvitu a potom k tomu bude kratší půlhodinový vstup od putníka 26. No máš úplně jedno putník 26. Přednáška bude teda koncipovaná tak, že bude jedna pauza, která bude někde asi vprostřed, někde. A kdybyste si chtěli odskočit na pivo nebo tak, není nás tady zase tolik, takže se zase nějak rušit nebude. Když se nebudou ty dveře otevírat a zavírat, to je v pohodě. Dobře, takže já oficiálně zahajuji přednášku s besedou a předávám slovo Martinovi. Tak já vám děkuju, že jste se tady sešli a přestože to nejde přečíst, tak vám budu dneska říkat o magii Zlatého úsvitu. A co to vlastně Zlatý úsvit je? Zlatý úsvit byl magický řád, který vznikl na konci 19. století a byl to rozenkruciánský řád. Takže představte si, že se ocitnete v době, dejme tomu, Sherlocka Holmesa a magická scéna nefunguje tak dneska, že se lidi schází po hospodách ve legalité a dělají si přednášky, tehdy to tak nefungovalo, tehdy to fungovalo, takže se scházeli ve společenských klubech. V módě byl tehdy mesmerismus, což bylo v podstatě hypnóza, předchůdce nějaký psychologie, psychoanalýzy a tak dál. Aktivní byli spiritisti, kteří zaplavovali svět prostě zprávama z jiného světa, hýbali stolečkama a tak dál. A křesťanskou mystiku v Británii v tehdejší době zastupovala Guild of the Holy Spirit, která byla podle mě něčím podobným jako u nás třeba Weinfurter a tady ta mystická škola křesťanská. No a pak jako blesk z čistého nebe přišla Helena Pavlovna Blavacká, která z Tibetu přes Kurt Numiho a Moriu, což byli tajní duchovní vůdci, prostě někde z Tibetu přinesla učení teozofie. Lidi tehdy začali být prostě nadšení, začali se věnovat meditací a začali pracovat s duší a s esoteričnem. Jenže nebyli spokojení s tím, že to všechno prostě by mělo vycházet jen někde z východu dálného. Chtěli taky něco křesťanského, takže když nechtěli provozovat mystiku a chtěli provozovat nějakou magii, dejme tomu, nebo hermetismus, a nebyli to zrovna zednáři, tak Anna Kingsfordová se rozhodla, že založí Hermetic Society, hermetickou společnost. Ve svobodném zednářství se objevil taky docela zajímavý úkaz a to bylo Societas Rosicrucian in Anglia, takže rozekruciánská společnost v Anglii. No a v podstatě hlavním představitelem asi této společnosti byl bratr Kenneth Mackenzie, který vycházel z německých rozekruciánských spisů a v podstatě z nějakých řádových záležitostí z konce 18. století. Vytvořil nějaký stupňový řád a v podstatě byl to takový předchůdce toho Zlatého úsvitu. Svobodní zednáři byli v podstatě v těchto věcech omezení jedinou věcí, a to tou, že do řád svobodného zednářstva nesměly vstupovat ženy. Jo?
Do teozofické společnosti, kterou založila Blavatská, ženy samozřejmě mohly, takže se mohly věnovat prostě buddhismu, mohly se věnovat hinduismu, i když v nějaké překroucené podobě, ale mohly. Anna Kingsfordová založila hermetickou společnost, už si nepamatuju, co o ní napsal Aleister Crowley, ale bylo to něco určitě hodně pichlavého, prostě označili za nějakou prostě naivní blbku, která vůbec neví, o čem mluví, že jo, klasicky. Takže hermetická společnost byla v podstatě podobně jako to svobodné zednářství, jenom takový volnočasový klub prostě pro ty znudění aristokraty, kteří nemají co dělat. Takže v té společnosti rozekruciánské se začaly objevovat zajímaví lidé. Kromě Mackenzieho, o kterém budu mluvit za chvilku, se tam objevil taky Frederick Hockley, který byl známý jako rozekruciánský vizionář. A byl to člověk, který se zabýval teda opravdu zřením v křišťálových koulích, v zrcadle a tak dále. Mluvil o tom docela otevřeně, dá se o něm dneska najít nějaká literatura. Byl to člověk, který prostě něco podobného jako John Dee a Edward Kelly, prostě, když měli nějaké ty vize enochiánské, tak tady ten člověk byl taky šílený grafomán a má asi 30 knih prostě záznamů, kdy v podstatě sezení, on sám teda moc jakože neviděl v těch koulích a v zrcadle ze začátku, a proto používal různá média. V podstatě se dochovala hromada záznamů prostě z toho, co zřel. No a potom v podstatě začal přicházet na nějaké metody, no a neprozrazoval teda moc, jak to dělá, ale ve skutečnosti ty zrcadla a ty koule nabíjel prostě velice přesnými magickými postupy, které prostě jsou taky zachovány a jsou docela zajímavé. Tak, tady ti dva pánové, Hockley a Mackenzie, jsou takovými předchůdci Zlatého světlu. A já teďka se vrátím o několik set let zpátky. A proč se tady vůbec bavíme o rozekruciánech? Rozekruciáni, kdo to vůbec byli? Rozekruciáni podle legendy existoval ve 14. století, žil ve 14. století mnich, který se jmenoval Christian Rosenkreuz, a ten putoval do svaté země. Tam se seznámil s nějakými mudrci, samozřejmě prostě nás shromáždil tam obrovský poznání, potom se přes Afriku, přes Egypt, přes Španělsko vrátil zpátky do Německa a založil tajný řád se 3 dalšíma bratrama, ve kterém vyučoval prostě to, co se po cestě naučil. Po 120 letech od jeho smrti byla potom objevena hrobka Christiana Rosenkreuze, a když ji adepti otevřeli, tak zjistili, že v té hrobce je pořád dochované tělo Christiana Rosenkreuze, které je netknuté, našli tam prostě nějaké knihy, záznamy a cosi. No a v podstatě se říká, že ten řád existuje jako dodnes a že si předávali to učení. Samozřejmě tohle lidi strašně moc lákalo. Jsme na konci 19. století, období osvícení. U nás bylo, jak se tomu říkalo? Romantismus? No, romantismus, ale obrození. Tak, jo, obrození. Takže v podstatě tehdy se valily na povrch takový ty legendy o svatých Grále a keltská prostě záležitost a tak dále. No a tohle byla teda záležitost německá, a tehdy ještě ale Němci nebyli tak zlí, takže Rosenkreuz byl košer a mohli jsme ho používat a byl takový pěkný. Máme prostě něco, co je starý, stejně jako jak se říká, že samozřejmě to učení se oddělilo od učení templářů, takže to prostě spolu souvisí tak nějak, jo. Takže je tam návaznost na ty svobodné zednáře. No a co se nestalo? Jistý pán jménem William, ještě o jedno, jestli můžu. Abyste viděli, jak vypadali Kenneth Mackenzie a
Adolphus Frederick Alexander Woodford. Tady ti dva pánové něco vytvořili a tady ten pan Woodford předal Williamu Winu Westcottovi, což byl vysoce postavený zednář v té rozekruciánské společnosti, získal šifrované rukopisy. Prostě dostal hromadu nějakých papírů, na kterých bylo cosi napsáno. A to mám zpátky ještě. Takže to není moc vidět, ale v podstatě tady nějaké takové značky, už nevím, kolik toho bylo, asi 80, no 100, prostě hromada nějakých papírů. No a když si to Westcott prohlížel, tak ke svému údivu zjistil, když tu šifru teda přeluštil, že je to napsané všechno anglicky. A zjistil, že jsou tam popsané zasvěcovací rituály asi 5 stupňů do nějakého řádu. Co čert nechtěl, byla tam dokonce adresa do Německa na nějakou paní Anu Sprenglerovou. No a tak Westcott neváhá a tady této paní Sprenglerové, která byla známá pod šifrou SDA, tak ji napsal. No a ona mu napsala zpátky, že ano, ona je členkou prostě rozekruciánského bratrstva a že je členkou nějakého chrámu a že dává prostě tomu panu Westcottovi právo založit loži, která bude rozekruciánská, která bude vycházet z těch rukopisů a dokonce mu udělila zasvěcení do 7. stupně rovnou tady tohohle řádu, aby mohl zasvětit ostatní, aby mohl vytvořit chrám a tak dále. Takže Westcott si vzal na pomoc další soudruhy, a tím byl Dr. Woodman a Samuel Liddell MacGregor Mathers. Tak, MacGregor Mathers byl velice zajímavý člověk, protože všichni tady ti tři byli členy toho svobodného zednářstva, byli to vysoce postavení zednáři a hlavně to byli kabalisté. Když si vezmete zpátky tu legendu o tom Kristiánu Rozenkreutzovi, šel do svaté země, tam našel nějaké učení, pak šel přes Egypt, tam našel nějaké učení, vracel se přes Španělsko, tam našel nějaké učení, pak zpátky do Německa. Co se tam tak mohlo učit? Kabala, egyptská magie, tarot. Jo? Takže všechny tady tyhle věci byly tady těm pánům velmi blízké. MacGregor Mathers se v podstatě uvedl na veřejnost tím, že přeložil od Knora von Rosenrota Kabala Denudata, latinský překlad částí Zoharu. Takže ten to přeložil do angličtiny a stal se velice významným mágem. Mathers vzal tady ty šifrované rukopisy, které prostě byly opravdu jenom nějaká hrubá kostra, a z nich se mu podařilo vybudovat v podstatě hodně dlouhé obřady zasvěcovací, které jakoby provázely ten řád po celou dobu. Já jsem to tady vzal potom tak trošku skokem, abych vám ukázal, kdo patřil k tomu zlatému úsvitu. Jinak ke zlatému úsvitu vždycky patřila mystifikace. Možná jste si přečetli někdo i ten letáček, a tu anotaci, která byla k téhle přednášce. Protože jsem tam uvedl, jak jsem se dozvěděl samozřejmě někde na internetu, že členem tohoto řádu byl i Arthur Conan Doyle, což je prostě kec, jo? Protože ten se chystal vstoupit do řádu, ale nakonec se to nepovedlo, vám potom řeknu proč. Stoker tak jisto. Velice důležitou osobností byla Annie Hornimanová. Annie Hornimanová byla důležitá hlavně protože sponzorovala Mathersovi. Mathers, který si hrál na potomka krále Jakuba prostě ze Skotska, hrál si na nějakého vysokého šlechtice, byl to propagátor keltismu prostě a všeho možného, neměl ani vindru.
prostě smrděl korunou. Byl to mag, který dokázal prostě na astrálních úrovních dělat divy, ale ve skutečném životě to byl docela velký lůzer. Když se seznámil se svou nastávající ženou Mínou Bergsonovou, což byla sestra nějakého švédského filozofa, tak si ti dva k sobě hodně dobře sedli a ta jeho žena Mína, ta studovala umění a byla spolužečkou Anny Hornimanové. Ta dohodila Matersovi práci v muzeu jejího otce, podle některých zdrojů byl knihovníkem, podle jiných zdrojů byl kurátorem. Každopádně bych řekl, že to, že byl knihovníkem, bylo asi pravděpodobnější, protože jeho vztah k knihám byl opravdu vřelý. Prolezl Britský muzeum, prolezl pařížskou knihovnu Arsenálu od zhora do dola a v podstatě všechny informace, které se týkaly magie a které prostě našel, tak se mu podařilo zakomponovat do nějakého konzistentního systému, který potom předával tomu Zlatému úsvitu. Jo? Takže to, že prostě trávil hodiny, dny, měsíce, roky prostě života zahrabaný v knihách, dokázal aspoň zprostředkovat ostatním lidem. Anny Hornimanová se nakonec na Matersovi naštvala, hlavně v době, kdy Maters prostě začal prohlašovat, že on je ten nejvyšší šéf, když už ne celého světa, tak aspoň Zlatého úsvitu. A v podstatě začal hodně prosazovat i nějaké válečné plány, začal se zabývat politikou, právě tou jakobínskou. A to už se Anny Hornimanové nelíbilo, protože ona byla ochotná sponzorovat svou přítelkyni, spolužačku, protože původně ji v podstatě pozvala do Paříže, aby se tam učila ta Mína Matersová. A to, že se k ní přidal její manžel, tak nějak jako trpěla. Když už potom začal prostě Maters posílat jako výružný dopisy, prostě aby mu dala prachy, tak už to bylo prostě na ní moc, že jo, a řekla, že je konec. Další zajímavou osobností je William Butler Yeats, básník anglický, který v magickém řádu Zlatý úsvit působil hodně dlouho a byl to člověk, který se snažil nějakým způsobem o duchovní čistotu. Ku podivu jeho hodně dobrou přítelkyní i v tom řádu, i v osobním životě asi byla Florence Farrová, což je tam teda další paní, která byla herečkou a která byla zakladatelkou skupiny Magické sféra, která využívala magického chrámu Zlatého úsvitu potom dalším věcem, o kterých vám taky potom řeknu ještě za nějakou chvíli. Tady ti dva byli v podstatě jakoby hodně v protikladu a zároveň se měli rádi. Takovým, říká se, že rozkladným prvkem byl Aleister Crowley, jeho fotku tady radši ani nemám. On přišel v podstatě do toho řádu až ke konci jeho existence, když se to rozpadalo, když to nebylo nic moc. Já bych jako mnohem zákeřnější prvek ve struktuře toho řádu označil pana Waita. Kdo z vás zná Waite Riderův tarot, tak zná tohohle pána, no, protože to je jeho dílo s Pamelou Coleman Smithovou, která namalovala ty obrázky, oba dva byli členy tohoto řádu. Waite původně nebyl do řádu ani přijat, teprve na nátlaky jeho přátel byl prostě potom jako do řádu uvedený. Po několika měsících z řádu vystoupil, tak nějak jako sledoval pořád to dění kolem, aby se po asi 4 letech vrátil už potom do druhého stupně, do druhého řádu. No a potom tak jako zákeřná změna vyčkával a v podstatě se snažil potom ten řád nějakým způsobem očistit. A byl to magický řád a on se ten řád snažil očistit od magie. No, což bylo prostě to očistit magický řád od magie divný. Ale povedlo se mu to,
Potom, když se magický řád Zlatého svitu, hermetický řád Zlatého svitu rozpadl, tak si vzal prostě půlku přívrženců on a založili si potom další věci. Arthur Machen, další známý spisovatel, ten byl skutečně členem tohoto řádu a v podstatě, když si přečtete jeho kultní povídky, Černá pečeť, Bílý prášek, tak to jsou docela zajímavé věci. Napsali ještě předtím, než do toho řádu vlastně vstoupil, stejně jako Velkého boha Pana. A vlastně přišel do toho řádu, až když mu zemřela manželka, takže hledal nějakým způsobem duchovní útěchu. Podobně jako Doyle našel útěchu ve spiritismu, tak Machen prostě potom vstoupil tady do toho řádu. Nebyl to nějaký významný mák, ale byl tam. Dion Fortune, ta byla asi nejznámější potom jakože kabalistkou, která vycházela z toho učení toho Zlatého svitu. Máme tady jenom tak, aby tam byla. Takže v roce 1888 byl založený první chrám Isis Urania v Londýně. Byl to třetí chrám GD, neboli Zlatého svitu, v Londýně. A proč třetí? Protože první byla samozřejmě ta lože, kterou měli ti němečtí adepti, ti tajní vůdcové, která se jmenovala Lichtliebe Leben. Takže prostě fiktivní lože, nikdy neexistovala. I když se členové Zlatého svitu někteří snažili najít prostě to místo, Florence Fardová pátrala v Německu po Aně Šprengelové, ještě jeden člověk, teďka nevím, který dokonce nějakou Anu Šprengelovou potkal, ale rozhodně to nebyla ta paní, která údajně ten řád schválila. Druhým řádem měl být Hermanubis, druhým chrámem měl být chrám Hermanubis. Říkalo se, že do tohohle řádu patřil i Eliphas Lévy. Samozřejmě to byl komerční chyták, protože jméno Eliphas Lévy tehdy prostě táhlo lidi, protože už byl po smrti, tak už prostě nemohl prudit. Tak jako když řekli prostě jako Eliphas Lévy prostě byl členem tohohle řádu a my jsme ho teďka přenesli z Francie sem prostě, tak to vyšlo. Velice rychle, ještě v témže roce, kdy byl ten chrám založen, Isis Urania byla založena, tuším, že 1. března, ještě v témže roce vznikl čtvrtý chrám Osiris ve Weston-super-Mare a chrám Amen-Ra v Edinburghu. Byly to malé chrámy, ten Osiris měl asi kolem 10 členů, 9-10, ten Amen-Ra měl kolem 20. Ale byli aktivní a protože nechtělo se jim jezdit pořád do Londýna, tak si založili prostě ty chrámy tam doma a šlo to. 1891, významný rok pro ten řád, protože nastal konec komunikace se Soror SDA, s Anou Šprengelovou. Z Německa Westcottovi údajně došel dopis, ve kterém se píše, že Anna Šprengelová zemřela a že ti ostatní adepti nesouhlasí s tím, co udělala, nesouhlasí s tím, že by měl prostě být nějaký chrám Zlatého svitu, řád Zlatého svitu v Anglii, ale že prostě teda jako do toho nebudou dál kecat a že si můžou dělat teda v Anglii, co chcou. Takže v téhle chvíli se v podstatě tady tenhle řád Zlatého svitu osamostatnil, odtrhl se jakoby od těch fiktivních adeptů v Anglii a mohla nastat vláda 3 vůdců. V podstatě vůdcové už nebyli 3, protože Woodford, který byl s Matersem a Westcottem zakladatelem, ten už zemřel, takže to vlastně zůstalo na těch 2 pánech. Maters, Westcott. V roce 1893 zakládá Maters chrám Hathor v Paříži, takže 6. chrám Zlatého svitu. No a v téhle chvíli to vlastně funguje tak, že Maters je v Paříži, studuje tam ty svoje knihy, biblioték Arsenal, a Westcott sedí doma v Londýně a prostě tak mají nějak rozdělené role. V
téhle době, zhruba 1896, Mathers se svýma velkýma plánama přeložil knihu Abramelinova kniha magie a poslali dalšímu členovi řádu panu Gardnerovi, který se rozhodl, že ji vydá. A už předtím teda vydal tu Kabala Denudátů, což byl spisek hodně ceněný. Do dneška úvod, který napsal Mathers k té Kabala Denudátě, se vydává i samostatně jako úvod do Kabaly. Takže je to docela hodně erudovaný. No, další úspěšná kniha, kterou přeložil, byly Šalamonovy klíče. Takže Grimoirová magie a kdo nezná Šalamonovy klíče, to nemůže. Takže 1896, docela krach v osobním životě zase pro Matherse, protože se ta kniha Abramelinova neprodávala vůbec tak, jak by se představoval. No a v roce 1897 odchází Westcott Sapere Aude z řádu. Důvod jeho odchodu je celkem prozaický. Byl to koronér oblastní pro severovýchodní Londýn. No a jeho nadřízení mu řekli prostě, že si může vybrat. Bude šaškovat v nějakém magickém řádu a tvrdit, že má nějaké magické síly, anebo prostě bude koronér. Tak Westcott se rozhodl, že teda bude koronér a že nebude vůdce nějakého řádu. Crowley to popsal slovy, že mu jeho nadřízení řekli, že jako koronér má prostě na mrtvolách sedět a ne je vyvolávat. A oživovat. No, takže Westcott odchází, pořád sleduje dění v řádu, má neustále prostě jakoby jedním očkem prostě pořád vidí, co se v řádu děje, pořád se věnuje kabale, pořád zůstává svobodným zednářem a do dění v řádu prostě ještě nějakým způsobem zasahuje, ale Mathers začíná prostě vládnout krutou despotickou rukou, tvrdí, že on je tím, který komunikuje s tajnými vůdci prostě řádu, že se s ním potkal v boloňském lesíku, známá historka, že mu tekla krev z nosu, když je viděl a tak dál. No a v roce 1899 se začíná projevovat prostě v tom řádu hodně velká nespokojenost, začínají prostě rozkoly mezi jednotlivými členy, někteří se přidávají na stranu Mathersovu, někteří prostě zůstávají takovým tím Westcottovci. No a do toho přichází teda potom ten Lister Crowley, který vstoupil do řádu v Londýně, začal stoupat celkem rychle po těch jednotlivých stupních a potom měl být zasvěcený do stupně adepta. No ale to jakože už v Londýně odmítli, protože byl homosexuál a protože měl nějaký skandální, už jako skandály za sebou, skandální jednání a tak dále, tak řekli, že ne. Tak Crowley se sebral, odjel do Paříže, v chrámu Ahator byl potom zasvěcen do stupně adepta minor a stal se Mathersovou pravou rukou. V roce 1900 se ještě v Paříži objevili docela zajímaví lidé, kteří se jmenovali Horosovi. A Madame Horosová přišla za Mathersem s tím, že ona je Anna Sprengelová. A Mathers, úžasný megamák, prostě tomu uvěřil. Takže přivítal prostě Annu Sprengelovou, paní Horosovou, už ani nevím, jak se jmenovala, prostě představte si nějakou 200kilovou Helenu Růžičkou prostě s manželem, kteří prostě přijdou a tvrdí, že jsou nejvyšší adepti prostě a že vyjou Mathersovi úplně všechno. Tak jim to zobal z ruky. Uvědomil si svůj omyl až v té chvíli, kdy Horosovi odjeli do Jižní Afriky a Mathersovi chyběly nějaké knihy. Chyběly mu zasvěcovací rituály neofitů a prostě nějaký další dokumenty, tak si říkal, že to asi nebylo zase tak úplně dobrý. No a tohle se projevilo potom v roce 1901, kdy se o Zlatém úsvitu dozvěděla celá Anglie z toho, že manželé Horosovi stanuli před soudem. Theo Horos byl obviněný ze znásilnění několika žen.
a Madame Horos za pomáhání při znásilnění. Co se stalo? Tady ti dva si vzali rituál neofity, zasvěcovací rituál do 0. stupně tohohle řádu, upravili si ho, vlastně si ho ani neupravili. Prostě přečetli ho tak, jak byl, a přitom prostě samozřejmě jako guru jára asi odháčkovávali prostě adeptky. No. Co udělal Mathers, když prostě ten rituál byl prostě přečtený na té veřejnosti u toho soudu prostě od A do Z. Jo. Teďka se o tom všichni dozvěděli, že existuje prostě nějaký řád, světu, ve kterým znásilňují ženy. Jo. A Mathers prostě chytrolin největší řekl, ale to je prostě blbost, to jsem vytvořil já. To je prostě z mojeho řádu. To není od nich, oni mi to ukradli, takže prostě ještě by mi měli zaplatit. Jeho chování je nikdy absolutně nepochopitelné. A stalo se teda to, že prostě jako na Matherse prostě všichni si poklepali na čelo, prostě co vůbec jako chce, tak jako udělali tuhle. Nic toho nebylo, Mathers prostě jako upřel, ale rozmázlo se prostě, že existuje teda zlatý úsvit. On to nebyl nějak tajný řád, my se docela propagovali v různých těch luciferech a věstnících teozofických, hermetických společností a tak dále. Vždycky napsal někdo prostě jako takový dopis, jako že slyšel jsem, že jsou u nás nějací adepti. A odpověděl si, jo, je tady zlatý úsvit a je to tajný řád prostě a přijímáme do něho jenom prostě speciálně proškolený lidi a moje adresa je prostě tato. Takže chytrému napověz hloupého trknu. Takže nebylo zase tak těžké se dostat do toho řádu, ale v té chvíli, kdy propukla tady ta aféra, tak našli se i takoví lidi, kteří prostě vystoupili okamžitě z řádu, zrušili prostě, spálili všechny knihy, spálili roucha, magické nástroje, prostě, aby nebyli s tím řádem vůbec spojovaní, aby se nenašla ani stopa. No, tady tohle už byla teda asi jako takový trošku hřebíček do rakve. Ještě k tomu prostě přišlo teda potom to, že se snažil skonzolidovat moc Mathers a vyslal Crowleyho do Londýna, aby zabral prostě loži ve jménu Matherse, z čehož vznikla tak jako historka, on prostě v masce nějaké prostě s mečem a ve skotským kiltu prostě vtrhl do té hospody, prostě, kde měli ten chrám. A tak to tam prostě zabral. Na druhý den přišli prostě jako s policajtem a s majitelem prostě hospody, vyměnili mu tam zámky a vyhodili. No, tak se teda tak se to nepovedlo prostě. V roce 1903 se zlatý úsvit jako takový rozpadá. Ještě myslím, že to bylo po té aféře s těma Horosovýma, se přestal používat šifra GD jako Golden Dawn a začala se tuším používat šifra MR jako Morgenrot, jakože to bylo prostě jako německý název, aby prostě jako nebyli spojovaní tady s tím špendálem. No každopádně vzniká Stella Matutina, což je teda řád, který byl věrný tomu Mathersovi, a Waitův Independent and Rectified Order RRAC. Takže byl to rektifikovaný, nezávislý řád, rozekruciánský a to vlastně teda Stella Matutina byli ti odpůrci Matherse a Mathersovi věrní potom patřili jakoby pod řád Alfa a Omega, který funguje dnes. Annie Hornimanové se říkalo Taby, jo, což je kočka. Jo. A v podstatě jako bylo ještě zajímavý, když ho přestala sponzorovat, tak v podstatě jako vydal nějaký manifest, ve kterým prostě jako prosazuje furt ten svůj magický, tu svou magickou vůli prostě a vládu nad tím řádem. A to ta Annie Hornimanová ještě prostě jako sklonila hřbet. No, přestala mu posílat peníze, ale uznávala jeho autoritu prostě magickou, takže prostě jako přijala, prostě sklopila uši a dál fungovala v tom řádu jakoby pod vedením toho Matherse, ale pak to stejně
tak nějak skončilo. Tak, no, teď se dostaneme k tomu, co vlastně ten Zlatý úsvit dělal. Když si to vezmeme, tak tady ta magická růže je v podstatě shrnutím celého učení toho řádu. Je tam 22 písmen, uprostřed je kříž z růží, jsou tam živly, jsou tam prostě hexagramy, pentagramy, jsou tam alchymistické symboly, rtuti, síry a soli. Tady tahle růžice byla v podstatě lamenem, který si vytvořil adept nejvyššího možného stupně a používal se třeba k vytváření sigilí, protože jsou tam uprostřed písmena, že jo, ještě je to rozdělené podle Sefer Jecíry na 3 matky, 7 dvojitých a 12 jednoduchých, kde jsou to zase jakoby živly, planety, znamení zvěrokruhu, shrnutí hermetického řádu, když prostě potom jako napíšete nebo použijete tu růžici na vytvoření té sigily podle jednotlivých písmen, funguje to. Takhle fungoval v podstatě ten magický řád. Existovaly 3 řády. Struktura byla taková, že existoval řád Golden Dawn, Zlatý úsvit, což byl v podstatě jakoby ten vnější řád. A ono to bylo takový jako to zednářství. Ono to bylo spíš taková jakoby společenská událost. Podle posledních záznamů dochovaných měla ta společnost kolem 400 členů. Jo, postupně, který se tam postupně prostřídali. Takže ten vnější řád měl asi 400 členů. Učilo se tam teoretický základy magie, astrologie, alchymie, tarotu a v tomhle řádu se postupovalo systémem zkoušek. Když chtěl někdo prostě postoupit na další stupeň, tak dostal v podstatě papír a jako odpověď, jo, živel vzduchu, co k němu patří prostě sylfové, undiny nebo salamandři, jo, co je správně. Prostě, jo. Tady ten systém zkoušek, všechno to bylo teoretický. Jo. V jednu dobu se od tohohle upustilo a právě ta Annie Hodgmanová prosazovala, aby se zpátky prosadily ty zkoušky, aby to nebylo opravdu jenom formalita, protože potom v tom úpadkovém období prostě kdo chtěl, tak mu udělali prostě rituál, aby mi nahradilo to prostě šoupli ho na vyšší řád. Na vyšší stupeň. Myslím si, že tohle z toho dělalo strašně velký bordel potom, co se týče jakoby astrálu a vůbec toho magického smýšlení těch lidí. Protože ty první stupeň je neofita, což je takový jakoby učedník, jo, který prostě se s tím řádem nějak seznámí, naučí se tam prostě 22 písmen hebrejské kabaly a to je tak všechno, naučí se jména planet prostě a démonů planet a tak dál. Nic víc. První stupeň už byl potom jakoby stupeň živlový, jo? Další 4 stupně byly živlové. A v podstatě s každým zasvěcením do toho živlu se musí nějakým způsobem ten živel projevit v pozitivním i negativním aspektu. Že pokud prostě jako ten živel není zpracovaný ani teoreticky, prostě ve formě té zkoušky a valíte prostě postup dál a dál a jste najednou prostě adepti, tak skončíte ještě hůř než ten matenec. Ve vnitřním řádu ten už byl potom hodně magický. Ten se věnoval vyloženě té praktické magii. Tam bylo asi 120 členů z těch 400, asi 120 prostě se dostalo do toho vnitřního řádu. Tak tam už to fungovalo trošku jinak, tam už se prostě jako věnovali praktickým věcem a tam už se teda napsali testy, ale psali tam flying scrolls, čili něco jako diplomovku. No. Takže když prostě jako měli nějaký objev, tak psali třeba o astrálním cestování, o enochiánské magii a tak dál. A já nevím, kolik je dneska přísně, 30? 30 alebo 40, alebo 30. Tak, jsem znal. Tak tady je jenom ta struktura řádu, jak jsem říkal, jsou 3 teda. Golden Dawn, RR et AC, takže to je Rose, Rube et Aure Crucis. No, takže v podstatě to je řád toho růžového kříže a rudé růže a zlatého kříže. To je ten rozekruciánský magický řád. A třetí byli tajní vůdci.
Jo? Stejně jako měla teozofie prostě ty mahatmy, kteří seděli v Tibetu prostě a valili to. Tohle byli taky údajně fyzičtí lidé, kteří prostě se setkávali s těma adeptama v podstatě většinou na úrovni astrálu. Potkali samozřejmě Crowley, protože jedním z nich byl Aiwas. Potkal je Matters, kterým se spustila krev, když je viděl. A ve Zlatém světu bylo víc lidí, kteří tvrdili, že s nimi teda vyšli do kontaktu. No a vůdcové řádu toho Golden Dawnu byli vždycky imperátor, kancelárius a premonstrátor, to byli v podstatě jakoby vůdce chrámu, zapisovatel a obřadník. No? Takže ti měli na starosti veškeré dění v tom chrámu. Tady je teda, jak vypadala struktura toho řádu. Bohužel se mi nepodařilo udělat nějaký hezčí obrázek, ale ten vnější první řád, celé to bylo napasované na kabalistický strom života. Ten první neofita je v podstatě ještě jakoby mimo ten strom života. Ten nezná jakoby nic ještě. Není to ani člověk. Potom na prvním stupni je Zelator, který by měl zvládnout živel země, potom Teoricus, který by měl zvládnout živel vzduchu, Practicus, živel vody a Philosophus, živel ohně. Aby to nebylo tak jednoduchý. Ano, Malchut je sféra země. Jesod, dejme tomu, je sféra vzduchu, je to astrální sféra. Ale Hod je sféra ohně a zasvěcuje se tam prostě do vodního stupně. Necach je vyloženě vodní prostě sefira, zasvěcuje se tam do ohně. Takže když se budete zabývat tím učením toho řádu, tak zjistíte, že je tam spousta takových jakobyhle nesrovnalostí. Že se ty věci dějou tam, kde by se na první pohled dít neměly. Ono jde totiž o to, že ten Matters nebyl blbej, a jako mák byl hodně dobrý a v podstatě vytvořil tím, že se někde něco přesunulo, vytvořil hodně velký proudění, vytvořil pnutí. Podle mého názoru, jo, je to vidět i třeba v tom klasickém pentagramovém rituálu, který zná každý, kdo zná Viku, zná prostě pentagramový rituál. Jo. Takže úplně všichni snad znají pentagramový rituál. Jak jsou tam přiřazené ty jednotlivé živly, tak oni jsou ty živly jinak ve skutečném světě a jinak jakoby na astrálním světě. Takže vytváří jakoby prostě dynamiku mezi tímhle světem a tím astrálním světem, že se tam vyměňují ty energie a tak to prostě může proudit. Jo, takže tohle jsou tady ty prvních 5 stupňů vnějšího řádu. Potom existovala zkouška portálu, protože tady mezi těma živlovýma sférama a sférou Tiferet je závoj. Existoval takový mezistupeň portálu, což je, pokud se budete zasvěcovat sami podle knížek od Cicerových, tak prostě tam se můžete dostat sami. Pak je Tiferet a tam už je Adeptus Major, takže malý adept. Na 6. úrovni Adeptus Major a na 7. úrovni Adeptus Exemptus. Dál se nemůže člověk v této inkarnaci podle učení Zlatého světu dostat. Prostě potom už Magister Templí, Magnus a Ipsissimus jsou prostě duchovní stupně, kterých prostě dosahují v podstatě jenom jakoby ti bodhisattvové, nebo prostě ti, co už se dokáží odtělesnit na Crowley se stal Ipsissimus. A ještě ve svém těle, ve svém životě se stal i mágiem. Takže takhle ten řád jakoby vypadá ta struktura. Tady je v podstatě ten první řád, jenom rozpracovaný trošičku jakoby víc. Takže tady máme ještě tu společenskou jakoby nezávaznou záležitost, kdy se prostě lidi scházejí, popíjí čaj, po případě whisky, scházejí se ovšem v chrámu, nescházejí se prostě v klubu, nescházejí se v hospodě. No a jednou za půl roku, když je zrovna nějaká rovnodennost, tak se dělají zasvěcení. Prostě, no. Dělají se oslavy a takhle nějak vypadá půdorys
toho chrámu, když se stáváte neofitou, takže máte tady prostě nějaké obřadníky, stolisté z Jereus, Dadouchos, Hegemon a vzadu sedí prostě jakoby ti představení toho rádu, ten imperátor a tak dále. No? A za nima je ještě závoj a tam jsou ti tajní mistři. Prostě. Představte, jako, že tam ta síla prostě z nich proudí. Takhle vypadaly jakoby živové nástroje, tohle jsou ten takový škaredý obrázek, abyste viděli. Ale šlo o to, že celý ten chrám byl dělaný tak, aby vypadal, jakoby aby spodobňoval nějakým způsobem nějaký ten výsek z toho stromu života. Jo, když jsme prostě chrámu neofity, tak je to prostě chrám vstupu do Malchut, takže do toho nejnižšího živového prostě, a jsou tady na oltáři 4 živly. Takže on prostě je kdyby posvěcený těma 4 živlama a získává nějaké první vědomosti o těch živlách. Tak. A takhle to vypadá dneska. Jo. Všade. No. To jsou takový strašně škaredý fotky, takže půjdeme dál. Tady tahle fotka je hezčí. Tady je trošičku vidět, jak ten chrám prostě nějakým způsobem vypadá. Jo. Jsou tam 2 sloupy, černý, bílej, který představují sloupy Jakina Boaz. Ganz to samé prostě ve svobodném zednářství. Jo. Je tam oltář, který je ze 2 kostek, ze 2 krychlí. Jsou tam prostě potom nějaké banery, vlajka východu, vlajka západu. Tady ten chrám takhle, když je takový prázdný, není přeplněný těma lidma, vypadá docela dobře. Tak, protože byli fascinovaní samozřejmě nejenom kabalou, tarotem, byli fascinovaní hodně lidi tehdy Egyptem, tak se dostalo strašně moc z těch egyptských věcí do toho řádu Zlatého svitu. Mates sám se svojí ženou provozovali Isidina Mysteria, takže v podstatě Matersová byla knížkou bohyně Isis a předváděli v podstatě jakoby představení v divadle v Paříži. Takže takhle vypadá to, co je prostě na tom prvním sloupu, tak je tam černý sloup, na tom jsou nějaké další věci. Je to samozřejmě přezané z knihy mrtvých, která byla tehdy přeložená. Tak tady máme potom banery, vlajka východu, vlajka západu. Tady tohle, ten znak, v podstatě se objevuje v tom vnějším řádu při těch jednotlivých zasvěcováních. Když si představíte, tak jako je tam trojúhelník a je tam kříž a oni se prostě různýma způsoby k sobě přibližují a prostě šplháte po tom žebříčku, tak prostě jdete, aby se vám to propojilo. A dosahujete těch... Tak. No, tady takhle vypadala podle legend hrobka toho Christiana Rosenkreuze. Docela zajímavý vidět tam prostě to Sigjón Dej Emet, který známe z enochiánské magie. Ale když vlastně získali povolení ten Westcott, Mathers a Woodford k založení toho řádu, tak nic takového neexistovalo. Neexistoval v podstatě jakoby ten druhý stupeň, že by se nějak zasvěcovali nebo tak to ne. Všechno to bylo takový teoretický, prostě jako plácli se po rameni a ty seš adeptus exemptus prostě a já jsem taky adeptus exemptus. A pak zjistili, že prostě, aby ty lidi začali teda něco dělat jakoby na té magické úrovni, tak potřebují získat další adepty. No a proto Mathers vytvořil teda další rituály, který prostě jakoby zasvěcovali potom do toho adeptského stupně. No a vytvořili hrobku Christiana Rosenkreuze, což bylo něco úžasného, protože v podstatě, když si představíte, já myslím, že ten chrám mohl vypadat prostě jak tady tahle místnost. A teď v tom postavili dřevěnou hrobku, jo, která měla takhle na výšku, jo, nějakých 3,5 metru prostě v průměru. A bylo to jenom takhle jakoby hrobka, uprostřed nebyl teda nějaký oltářík, byl tam katafalk. No a když teda přiváděli nového adepta, tak ho prostě vlezl do téhle hrobky. Teďka uviděl prostě, že tam nějaký had prostě na podlaze, na stropě nějaký malůvky, všude kolem prostě jako barevný symboly, astrologický, astronomický. A teďka tam prostě jako vyšel, co se nestalo, otevřela se rakev a v ní prostě Christian Rosenkreuze. Dal mu požehnání prostě.
Jako na ty lidi to muselo být prostě jako úžasnou sílu, úžasný dojem. A věřím tomu, že i jako v té magii potom něco dosáhne. Tak já už tady mám potom dal nějaké ilustrace jenom k tomu, jak v podstatě vypadá ta symbolika toho zlatého úsvitu, takže zase to vychází meč stvoření a prostě jakože takhle se vlastně vznikly ty sefíry a celý svět a tady je prostě nějaká škaredá bestie, která chce sežrat prostě ten řád. To není tak zajímavý, takže přejdeme prostě jako k tomu dalšímu. Dáme pauzu. Dáme pauzu. Dáme pauzu. Moc kecám. Tak, takže já už nevím, o čem jsem mluvil před přestávkou. Právě, že jsi zakončil. Ještě jdu od začátku. A od začátku to brát nebudu. Zakončil s tou růžící. Jasně. Takže se podíváme trošičku, co se teda učili. Kabala. Kabala, která se učila ve Zlatém úsvitu, byla kabala taková, jak ji známe dnes, čili hermetická křesťanská kabala. Myslím, že neměla s tou původní židovskou kabalou zase tak moc společného. Westcott přeložil Sefer Jecíru do angličtiny, což je prostě podle mě asi zásadní spisek, jako, nevím, znáte Sefer Jecíru? Je to jednoduchá knížička, která prostě obsahuje korespondence, jakoby hebrejský písmena, tak jak se objevují ve vesmíru, v prostoru, v čase a v lidském těle. Mák si pomocí, nebo kabalista si pomocí té knížky může naplnit celé tělo, celý svět mystickou silou a nějakým způsobem fungovat. U toho Zlatého úsvitu už to takhle nefungovalo a fungovalo to spíš tak, jak potom popisovala Dion Fortune a další v podstatě následovníci tady té kabaly. Kabala je v tomhle kontextu používaná jako obrovský šanon, nebo prostě skříň, ve kterým je hromada šuplíčků a šanonů. A když potřebuju prostě nějakou jednu korespondenci, mám třeba sefíru Hod, která je merkurská, a která je spojená s živlem ohně, tak otevřu prostě tady tenhle šuplíček a to, co tam prostě najdu, tak jsou tam nějaké obrazy, nějaké zvuky, nějaké jména a tak dále, tak je použiju na vyvolání ohně a tak dále. Jo, takže je to založené prostě na systému tady těch korespondencí, které jsou už jakoby hodně upraveny a tak dále. Strom života, jak ho známe, si můžu klasický, i ty barvy jsou vlastně výmyslem Golden Dawn. Jsou to prostě takzvaný flashing colors, a nevím, jestli zářivé, jiskřivé barvy. Ty barvy jsou vždycky 4, jsou používány jenom 2 druhy těch barev, jakoby vždycky jeciratická, driatická, acilutická a ještě aziatická. Podle 4 světů kabaly, ale ono to ani tak důležitý. Prostě ty barvičky se nějak doplňují, když jim dáte komplementární barvy, tak to pěkně bliká, dělá to stroboskopické efekty. Oni to používali při vytváření talismanů a tak dále. Takovým zajímavým rozšířením bylo vytvoření 3dimenzionálního stromu života, kdy v podstatě my známe tady ten dvourozměrný obrazec, který je docela moderní, to je prostě obrazec, který pochází někdy, já nevím, ze 17. století asi. Kabalisti jako židovští to takhle nepoužívali a v podstatě oni potom ty jednotlivé sefíry kdyby rozdvojili a Florence Farová, která potom založila teda magickou skupinu uvnitř toho druhého řádu, takzvanou Sphere Group, sférickou skupinu, tak pracovala tady s tímhle a ještě vám potom za chvíli ukážu. Takže tohle je jedno z východisk, která práce, a to je kabala. Další, prosím, tak je tarot. Tady prostě klasický Rider-Waiteův tarot,
ten Golden Dawn tarot byl trošičku jiný. To, co se dochovalo, prostě jakoby kresbičky, malůvky, není úplně stejný, ale hodně podobný jako tady to. Jinak v podstatě vycházeli zase z nějakého rozekruciánského základu, takže tady prostě už není sice ta růžice, ale je tady nějaký kříž tarotu, no, takže co všechno představuje tarot. Prostě, jsou tam uspořádané jednotlivé ty arkány, velké, malé, podle živlů. Myslím, že vyzývali anděla, který se jmenoval Hua, když pracovali s tarotem. Proč vůbec používali tarot? Tarot používali kvůli divinaci a v podstatě kvůli navození stavu jasnozřivosti. No, Golden Dawn bylo důležité, abyste viděli, abyste mohli potom srovnávat. U příkladu, vyvoláváte ducha, nevím, Barcabela, artický duch. Když použijete tarot, tak se můžete prostě podívat, jestli vyvoláváte opravdu ducha Marsu nebo ne. Když si vytáhnete prostě venušskou kartu, tak je jasný, že prostě ne. Cílem bylo samozřejmě zbavit se tady těch karet, dělat to bez karet a umět se naladit prostě tak, abyste zřeli, jasno zřeli, abyste dokázali prostě vycítit, jestli opravdu ten duch, který se vám zjeví v tom trojúhelníku zjevů, je martický nebo ne. K tomu se používal potom zpětně systém těch korespondencí z té kabaly, z toho stromu života. Jo, takže prostě zavolali jste jménem té martické, gevuratické sefíry, a nevím, co je tam za jméno, prostě řeknete to jméno, když prostě jako ten duch jako tak víte, že jste vyvolali toho správného. Když prostě zmizí, tak je špatný. Takže k tomu používali tarot. K divinaci nepoužívali jenom tarot. V podstatě rozvíjeli geomancii, což je takový docela zapomenutý měštecký umění. Máte bedínku s pískem, vyťukáte do něj nějaké tečky a potom to rozdělíte prostě a něco jako itínk. Když prostě máte, rozhodíte nějaký ty stvoly, žebříčku nebo něco a podle toho se utvářejí potom určité skupiny, určité obrazce a je to docela složitý systém, ale dá se prostě zautomatizovat tak, že jsou na to takový formuláře, nemusíte ťukat do bedínky s pískem, vezmete si tušku, prostě načmádáte prostě jakoby podle systému sudá licha a potom do určitých kolonek prostě čárečky a můžete z toho mít jako věžbu. Další věc, kterou používali k rozvoji jasnozření, ještě byla tatva, tatvické karty, což byly v podstatě jakoby, bylo to 5 živlů, že jo? Myslím, že mám říct, já nevím. A každopádně vím, že tam byla akáša, prostě jako živel z ducha, něco takového. Někteří to přiřazují zemi. Ale v podstatě měli karty a snažili se, to byly jednoduchý karta, prostě normální karta, na tom je třeba černý ovál. A snažili se do té karty vstoupit a v podstatě zřít, co ta tatva jakoby dělá. Byly to jakoby živlové karty, takže 5 živlů, ty 4 klasické naše plus duch, spiritus. A dostávali se pomocí tohohle do určitých stavů, do určitých říší a astrální cestování bylo další věcí, které si teda za tu svět hodně zabývá. Jestli teda můžu dál. Tak, další věc, tady mám takový trošku pusto a prázdno, protože o enochiánské magii už jsem něco říkal kdysi dávno, přednášku a tak dále. A říkal jsem, že enochiánská magie zlatého úsvitu nemá v podstatě s tou původní magií skoro nic společného. S tím, co dělali Dee a Kelly, skoro vůbec nic. Já jsem tady neměl bohužel teda ani obrázek těch desek, ale je tady takováhle swinga. Šlo o to, když si představíte, ta enochiánská magie byla v tom zlatém úsvitu v podstatě už od toho prvního stupně jaksi přítomná
v tom, že oni měli takzvané strážné věže, desky strážných věží, takže 4 živlové desky, které byly enochiánské, měly rozmístěné prostě v těch světových stranách. A tohle to jsou jakoby hrubé reprezentace. Ty desky mají 49x49 políček. Každé políčko má nějaké písmeno. Oni ten systém, Matters, ten systém rozpracoval tak, že ke každému políčku je nějaká korespondence živlová, korespondence stromu života, jsou tam korespondence planetární, jsou tam korespondence zodiakální, ne úplně každý políčko teda, ale jako z těchto oblastí se tam pohybuje. A každý to políčko si v podstatě ty zlatoúsvitní mágové představovali jako pyramidu s úseklým vrškem, ve které byla sfinga. Ta sfinga vypadala podle toho, jaké korespondence zrovna prostě to jednotlivé políčko mělo, protože vymysleli takzvané telesmatické obrazy. Každé písmeno mělo prostě nějaký tvar, tak já nevím, třeba A je mužské, B je ženské, C jsou křídla, D jsou tesáky. Když mám prostě jako nějaké jméno, ve kterým je písmeno A, tak si to představím prostě jako ženský. Když to má A, B, A, tak je tam převaha toho mužského nad tím ženským třeba, jo, má tam křídla, takže prostě podle toho si vytvořím tu svou. Používali to hlavně teda v andělské magii, vytvářeli takhle prostě podoby andělů z jednotlivých písmen. Touhle s tou enochiánskou magií se hodně zabývala ta Florence Farová, jsou zachované nějaké dokumenty o tom, co prostě dělali. Zase, bylo to hlavně astrální putování, takže prozkoumávali ty desky tak, že prostě se na ně soustředili na ty jednotlivé písmena a brouzdali tam nad krajinama těch jednotlivých písmen. Tak, tohle to všechno bylo v podstatě jakoby teorie. A co patřilo teda k praxi těch jednotlivých mágů? V podstatě hlavně čím se zabývali, byla výroba magických nástrojů. Ten chrám byl přístupný, myslím teďka chrám toho druhého stupně, toho druhého řádu, byl přístupný v podstatě těm adeptům, kteří tam byli zasvěceni. Oni tam mohli přijít, mohli si tam prostě vyrobit a posvětit své magické nástroje. Takže 4 klasické živové nástroje, když se podíváte kdekoliv na nástroje zlatého světu, vypadá to šíleně. Většinou to vypadá, jak kdyby to bylo dělané z plastiku. Možná to z plastu je dokonce dělané jinak. Tady tohle je ještě hezký. To je hodně hezký. Takhle vypadaly v podstatě jakoby ty obřadní hole těch jednotlivých zástupců, ale nebylo to jak dneska, že jo? Když chcete prostě nějaký kivadýlko, tak si zajdete do obchodu, koupíte si kivadýlko. Když chcete kouzelnou hůlku, tak si v tom obchodě prostě koupíte hůlku, ve které je 7 krystalů, prostě máte hůlku. Koncem 19. začátkem 20. století prostě žádný magický krámy prostě jako nebyly. Takže si to všechno museli vyrobit sami. To znamená, že ten mák opravdu prostě přišel, sešrouboval si prostě hůlku ze 3 kusů dřeva, sám si ji namaloval, sám si ji vyzdobil, sám si tam prostě napsal ty božský jména a tak dále. Myslím, že nože nekovali, ale každopádně prostě jako sehnal si někde rukojeť, sehnal si někde prostě ostří, dal to dohromady, zase tomu dával nějakou sílu. To samé, všechny ty záležitosti prostě hole, lotosový hole prostě, blablabla, všechno si vytvářeli sami a dávali tomu docela velkou sílu. Tak, jo, ještě astrální cestování, zřejmě, magické rituály, tomu všemu se tam prostě věnovali, jo. Bylo tam nějaké vyvolávání, v češtině jsou přeložený prostě, že jo, vyvolávání Barcabela a vyvolávání Taftardarata. Jsou to prostě malé knížičky, které napsal Ellen Bennett, který byl taky členem řádu Zlatého světu. Bývá to někdy přisuzováno jako Crowleymu, ale to je Golden Dawnianská magie prostě jako taková, kde je ten rituál je postavený v podstatě na tom zasvěcovacím rituálu neofity. Oni všechno, co dělali v podstatě jakoby to, že ta věc, kterou měli v ruce, byla jakoby ten neofita. Takže prostě chodili tím chrámem a světili to ohněm, vodou, odkrývali to prostě, jakoby ukazovali tomu prostě tady tohle je jakože voda, tohle je vzduch. Je to rituál, který trval 2 hodiny.
když to vezmete prostě se vším všudy, aby to mělo prostě jako tu správnou sílu. Takový rituály jsou opravdu hodně vyčerpávající, navíc jsou tam obrovský proklamace prostě a neberu ani míchání pekelné břečky, kdy potřebujete hada a líh prostě, abyste to pořádně povařili a tak dále. Jo? Ty rituály jsou hezký, když si je prostě představujete, jo? A třeba jako děláte je v duchu nebo astrálně, tak to má prostě obrovskou sílu, ale jako dělat to naživo, prostě to chce opravdu hodně velkou koncentraci. Tak, magické techniky, které se učili prostě v tom zlatém světu. Tak pentagramový rituál, ten dostal už neofita a v podstatě to byla jediná magická práce, kterou ten člověk dělal, když se dostal do toho vnějšího řádu, do toho prvního, do toho GD. Pentagramový rituál, jak říkám, ještě přesně řečeno, menší zažehnávací rituál pentagramu. Je to klasické, prostě obrátíte se k těm 4 stranám. A představujete si ty jednotlivé pentagramy, oni jsou to všechno pentagramy země. Když už potom přestoupili do toho dalšího řádu, tak se učili už ten celý pentagramový rituál, kdy prostě každý živel má svůj vlastní pentagram, je to mnohem složitější. Potom byly rituály hexagramové, ten pentagram se zabývá jak kdyby živlama, makrokosmem, rituál hexagramový už je vzývání planet. Potom známe cvičení středního sloupu, kdy v podstatě procházíte, představete si svoje tělo jako by ten strom života a procházíte od noh nahoru jakoby jednotlivá boží jména a jednotlivé sefiry. Já nevím, potom jestli tam tomu mám obrázek, když tak se k tomu ještě vrátím. A učili se teda to zření a astrální cestování. Tak, jestli můžu, tak takhle vypadaly v podstatě cherubové, když si děláte ten pentagramový rituál, tak většinou to dneska prostě lidi vidí jako modrý pentagram, že jo, a zatím je něco prostě. Říkaní tam mají většinou prostě nějakou tu přírodu nebo něco takového. Takhle vypadaly ti cherubové, kteří si měli představovat jakoby ty členové toho zlatého světu. Už je to teda Regardiho recenze, takže už je to trošku jinde. Tak, tady je ten rituál toho středního sloupu. Všimněte si jedné zvláštnosti, jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No, a tahle je sefira, která neexistuje. Jo. Ten strom života má v podstatě 7 úrovní. Říkám, tady ta sefira dál není sefirou. Takže když si to vezmete, tak je to v podstatě probouzení kundalíny, prostě 7 čaker, který prostě valíte, otevíráte 7 čaker. Říkám, tady ten rituál je docela dobrý, docela silný, vlastně vám to táhne energii nahoru, pak ji vlastně představíte, že jakoby krouží kolem vás všema směrama, já nevím, jestli to tam nějak zprava doleva, prostě dopředu, dozadu. A dovede vás to hodně pozvednout. Izrael Regardi dokonce udělal nějaké nahrávky, audio, jmenuje se to tuším Učení zlatého světu taky, a on tam třeba popisuje a vibruje ten rituál toho středního pilíře. A když si to vlastně dáte do sluchátek prostě a jenom to posloucháte, tak ty vibrace prostě slyšíte. Když to máte prostě x-tou kopii MP3, prostě, která nemá vůbec žádnou kvalitu, není tam ta vibrace prostě jakoby opravdu, ale pořád ten magický otisk tam nějakým způsobem je. No a teď se dostanu vlastně k poslední věci. Takhle, jak jsem vám ukazoval, ten strom života předělaný do toho 3. rozměru, tak v podstatě ve zlatém úsvitu došli až k tomu, že vlastně přiřadili nebeské sféře a zodiaku ty jednotlivý sefíry. Takže tohle je severní polokoule, tohle je jižní polokoule, když se podíváte na hvězdnou oblohu a můžete si tam takhle představit prostě ten strom života. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, no, to jsou nějaký malý, ta jižní je jiná prostě než ta severní. No. Používali to i prakticky. Zrovna právě ta Florence Farová, která založila tu skupinu Sfér, tak ta dělala magii s tímhle. Oni si v podstatě scházeli se každou neděli ve 12 hodin v tom magickém chrámu. A rozhodli se, že budou pročišťovat celý svět. Že budou pročišťovat od zla. Nejvíc proti tomu byla postavena Annie Hornimanová, která prostě nechtěla žádný magické skupiny, prostě, aby byly nějaký, jakože, nedej bože, nějaký další věci v tom. Udělali to, že si představili v podstatě ten strom života v těch 3 rozměrech nad tím chrámem, kde byli. Takže oni byli nějaké v tom hostinci, teď si představili, že kolem toho je nějaká sféra tvořená prostě tím stromem života. Potom to rozšířili na celý Londýn, potom to rozšířili na celou zeměkouli, na celý sluneční systém a na celou galaxii. A v podstatě takhle postupovali jakoby těma sférama až k tomu nejvyššímu. A pak to zase postupně stahovali. Přitom prostě vizualizovali to, že v podstatě všechno, čím prochází, je pročišťovaný světlem. To znamená, oni pracovali jakoby se zlem, ale chtěli ho zničit, očistit. Záznamy tady z té skupiny, myslím, taky jsou nějak dochované, takže je to taky docela velká inspirace pro dnešní magii. Jinak, pokud chcete provozovat magii Zlatého úsvitu, samozřejmě to jde. U nás dostupná pouze literatura od Cicerových zasvěcení do praktické magie. Je to 6 knížek, původně to byly 2 knížky, samozřejmě Češi to museli rozkouskovat a změnit název. Je to úprava prostě těch rituálů, tak aby se člověk jakoby mohl sám zasvětit. Myslím si, že aby se člověk mohl sám zasvětit, tak musí být minimálně adeptem 7. stupně Zlatého úsvitu. Prostě ten stačila 5-6. Ale ne, v té složitosti prostě, jako, která tam je popisovaná, jako, je to docela těžký. Jo? Jinak půtník tady má už nachystaný nějaký zasvěcování do Zlatého úsvitu. Každopádně, podařilo se nashromáždit Zlatému úsvitu obrovské vědění. To vědění není tajné, to vědění samo o sobě se dá sehnat prostě. Je i v těch knížečkách. Je tam většina toho, co ten řád jakoby učil. Oni už to mají trošku upravené. Izrael Regardie, tuším v roce 1937, vydal prostě knihu Zlatý úsvit. Potom byla přepracovaná, nevím, kdy vyšla naposledy jako poslední úprava 84? Ne, 84, ale teraz vyšla, alebo buď vyšla, alebo by mala výjsť nová a plus ještě doplněná Cicerovci tam plus podoplňují další nějaké věci ještě. Každopádně já mám tu edici z toho 84. roku, je to 1000 strán, přes 1000 strán, prostě to obrovská bychle, která je nadupaná prostě jako vědomostma a vědění. A vědění Zlatého úsvitu rozhodně není zapomenuté, protože když si vezmete na západě každou druhou knížku v knihovničce, která se zabývá takzvanou západní ezoterikou, tak je to Zlatý úsvit. Je to Zlatý úsvit v té nebo oné formě. Wicca, Zlatý úsvit. Crowley, co si budeme říkat, Zlatý úsvit. Byl zasvěcený do tohoto magického řádu a struktura jeho dalších řádů je prostě zlatoúsviťácká. Takže tím se s váma učím. A Alistair se s váma taky loučí a odkaz Zlatého úsvitu Alistaira Crowleyho stále žije. Takže vám děkuji za pozornost a předávám slovo Markovi. Ja by som, asi by som to navrhol tak, že ja budem mať teraz zo pár poznámok práve k Martinovej prednáške. K niektorým tam veciam, ako ich vidíme, aké mám na ne pohľad ja. A potom následne by som prešiel ku tomu môjmu krátkému vstupu, ktorý sa bude zaoberať vlastne učením Zlatého úsvitu v dnešnej dobe. Martin skončil vlastne niekde u vydaní tej Regardieho knihy, ale ono to pokračovalo ďalej.
Takže ja vás poprosím chvíľu. Som poznámky k tej Martinovej prednáške som si musel robiť do telefónu. Takže, prvá vec. Rozekruciánska legenda, respektíve legenda o Christianu Rosenkreuzovi. Tých pohľadov na tú legendu je viacej. V podstate momentálne už dnes prevláda ten názor, že v podstate tá legenda Fama Fraternitatis je alegorický spis. To znamená, Christian Rosenkreuz reálne neexistoval, nebola to žiadna reálne žijúca postava. Tú cestu, ktorú vykonával, má nejakú svoju symboliku, meno tam má nejakú symboliku, dá sa tam používať na veľa vecí, tzv. Teozofická redukcia, kabala a podobne. Čo sa týka Vejta, ktorý sa v podstate snažil očistiť magický rad od mágie, v podstate Vejt prepracoval tie rituály na komplet kresťanské. Boli vyložene kresťanské s tým, že skôr ten jeho upravený rád mal skôr charakter mystický než magický. To znamená, išiel viacej dovnútra, išiel viacej do seba a nebola tam vykonávaná tá magická činnosť. Dlho to nevydržalo, pretože v momente, keď Vejt zomrel, tak sa v podstate ten rád rozpadol. A tie rituály sú práve dostupné v tej Regardio knihe, kde ich komplet všetky uverejnil tie zasvedcovacie. Čo sa týka Alistera Crowleyho a jeho vplyvu na Zlatý úsvit, veľmi často sa stretávam s názormi hlavne od telemitov a podobne a je to také trošku preexponované. Crowley nejak zásadne nestal za rozpadom Zlatého úsvitu. No. V podstate dostal sa do nejakých politických bojov a jeden jeho jediný výstrel bol vlastne, ktorý nakračal do tej krčby v maske a v kilte a s mečom. Skadiaľ vyhodili policajti a tam to vlastne celé skončilo. Jeho vzťah s Mattersom v podstate dopadol tak, že sa navzájom rozhádali aj oni dvaja a Crowley potom vlastne založil rád Argentum Astrum, ktorý bol vyložene postavený na učení v podstate Zlatého úsvitu. Čo sa týka Crowleyho samotného zasvetenia do toho adeptského stupňa, v podstate v archívoch toho chrámu a toho parížského nie je nikde zapísané, alebo nie je nikde záznam, že by Crowley vôbec nejakú iniciáciu dostal. Takže sú dve možnosti. Buď mu Matters tú iniciáciu spravil separé a v podstate sám, alebo mu dal len hesla k danému stupňu a povedal mu, že tú iniciáciu v podstate dostane potom, ako náhle dá do poriadku Londýn. Čo sa týka samotných iniciačných rituálov, tie iniciačné rituály mali jednoznačne vplyv a mali vplyv aj na tej astrálnej rovine, lebo treba si uvedomiť jednu zásadnú vec. Iniciačné rituály a jednotlivých úradníkov v nich mohli vykonávať len adepti, to znamená len členovia toho vnútorného radu, kde sa naozaj magicky pracovalo. Ten iniciačný rituál v podstate postupoval tak, že jednotliví úradníci na seba brali tzv. Božské formy. To znamená, že nejakým spôsobom vizualizovali nejakého boha, ktorý bol priradený k tomu danému úradníkovi, k tomu danému postu, vstúpili do tej božskej formy a vplímali na človeka, ktorý bol iniciovaný do rádu. Takže predpokladá sa a nejaký efekt tam bol, pretože v podstate aj tie sebeiniciačné rituály od tých Cicerovcov fungujú a fungujú pomerne dobre, aj keď sú hodne náročné. Čo sa týka pentagramových rituálov, samotný pentagramový rituál v dnešnej dobe je hodne často prezentované to, že sa robí len ten zaklinací, ten banishing. V podstate sa odporúča, aby po zasvetení do neofita sa ráno robil tzv. Invokačný rituál, pretože pôvodne ten rituál sa volal pentagramový rituál. Mal dve časti, invokačnú a potom tú čistiacu, ten banishing. Tá invokačná v podstate mala v tom iniciátovi nejakým spôsobom zobudzať nejaké sily. Tam je to odvodené vlastne od toho, akým spôsobom sa kreslí ten pentagram samotný, z ktorého smeru podľa toho je ku tomu priradený nejaký živel. V dnešnej dobe a po väčšinu momentálne aj v tej Golden Dawn komunite naozaj prevláda ten názor, že nemal by sa robiť len ten banishing, lebo človek zostane v podstate úplne prázdny.
Takže ešte by som možno doplnil, čo sa týkalo výuky v rámci toho vonkajšieho radu, to znamená v rámci radu Zlatého úsvitu. V podstate to fungovalo tak, že áno, dostali nejakým spôsobom nejaký zborník vedomostí, tie sa museli našprtať a potom z toho skladali skúšku, ale zároveň tam bol veľmi často individuálny prístup. V podstate u tých ľudí, u ktorých bol nejakým spôsobom zásadnejší predpoklad, že by mohli postúpiť do toho vnútorného radu, tak dostávali priamo od tých členov, od tých adeptov, dostávali nejakým spôsobom ďalšie informácie, meditácie, cvičenia a podobne. Teraz vás prosím, možno by som navrhoval krátku pauzu, pretože ja si to musím stiahnuť, tú prednášku, ktorú mám. Takže asi začneme tou mojou prednáškou, respektíve krátkym vstupom novodobá história učenia Radu Zlatého úsvitu. A na začiatok by som rád nejak ako objasnil niektoré svoje názory na Zlatý úsvit. A samotný pojem Zlatý úsvit je trošku sporný, v podstate to už tu Martin povedal, pretože Zlatý úsvit bola nejaká predpríprava pre ten vnútorný rád RRAC. Učenie oboch častí je v dnešnej dobe v podstate dochované a ďalej sa rozvíja, dá sa na ňom stavať a dnes je to známe pod tým súborom Zlatý úsvit. Ďalší taký môj názor, v dnešnej dobe neexistuje chrám, ktorý by bol historicky priamym pokračovateľom tých pôvodných chrámov z toho konca 19. a začiatku 20. storočia. A prečo tomu tak je, objasním za chvíľu. A tretí môj názor je ten, že to, že neexistuje priama historická náväznosť, neznamená, že sa v tom duchovnom prúde, ktorý tu Zlatý úsvit nejakým spôsobom naštartoval, nedá pokračovať. Prvé oddelenie od Zlatého úsvitu nastalo v roku 1922. Oddelil sa v podstate od rádu Paul Foster Case, ktorý založil postupne rád Bota, Builders of the Aditum, stavatelia chrámu. A učenie toho radu je postavené najmä na tarote. Venuje sa tarotu, venuje sa tomu tarotu naozaj do hĺbky, s tým, že tarot neslúži v tomto rade ani až tak ako divinačná pomôcka, ako je to skôr nejaký nástroj na mystickú prácu. Sú tam rozoberané tarotové kľúče, prečo jednotlivé farby majú, prečo jednotlivé karty majú také farby a také uskupenie farieb, tá symbolika, robia sa na to meditácia a podobne. V podstate Bota je funkčná do dnešného dňa, má pomenej členov, ale čo som zisťoval aspoň na stránkach a po internete, tak naozaj ešte stále fungujú. Druhá organizácia, ktorá vznikla v podstate oddelením od Golden Dawnu, to už bola spomínaná Dion Fortune, ktorá vlastne potom, ako odišla z rádu, založila Fraternity of Inner Light, v podstate bratstvo vnútorného svetla. V podstate toto Fraternity of Inner Light je zamerané skôr zase na kabalu. Gro toho učenia je postavené na knižke Dion Fortune Mystical Kabala, mystická kabala, s tým, že proste je to formou korešpondenčného kurzu a tá kniha je v podstate nejakým spôsobom pozmenená a je rozoberaná viacej do hĺbky. Tento rád v podstate funguje len v Anglicku, len v Británii, s tým, že je možnosť byť členom prostredníctvom toho korešpondenčného kurzu, to je taký nejaký predprípravný, a potom je možnosť absolvovať zasvetenie u nich v loži. A dôležité v podstate pre zotrvanie je to, aby sa oni sa stretávajú raz za mesiac, aby aspoň raz za rok na to jedno stretnutie do toho Londýna prišiel. Od roku 1922 sa teraz presunieme do roku 1937, kde už spomínaný Israel Regardie sa rozhodol publikovať učenie Zlatého úsvitu. V podstate skoro všetko, čo sa mu podarilo nazbierať. Regardie sa rozhodol hlavne z toho dôvodu, že videl, v akom stave rád Zlatého úsvitu je. V podstate on už do neho vstúpil, do rádu Zlatého úsvitu vstúpil, keď bol nejakým spôsobom ten rád v rozpade a v rozklade, a Regardie si uvedomoval, že v podstate veľmi veľké množstvo vedomostí, ktoré sa podarilo za celý ten čas nazbierať,
a v podstate neboli absolútne publikované, pokiaľ nerátame niektoré veci od Crowleyho v Equinoxoch a jeho učenie Argentum Astrum. Tak nič sa nejakým spôsobom neposunulo ďalej na verejnosť. Tento krok v podstate prišiel v čas, keďže krátko na to začali jednotlivé chrámy ukončovať svoju činnosť. Zostali postupne funkčné jediné dva chrámy. Prvý bol v Bristole, ktorý fungoval sporadicky niekedy do roku zhruba 1970, kedy ukončil činnosť. A ďalší, ten bol hodne aktívny, aj v podstate po rozpade, po tom 37. a bol to chrám na Novom Zélande, ktorý je verejnosti známy ako Várera, čo v maorštine znamená Dom slnka. K tomuto chrámu sa za chvíľočku ešte vrátime. Do začiatku 80. rokov sa v podstate nič zásadného s tým učením Golden Dawnu neudialo, respektíve nenastalo žiadne obnovenie. Z toho učenia Zlatého svitu slúžilo skôr pre rozvoj iných systémov, jednotlivcov, po prípade iných organizácií. Už to tu bolo spomínané, čerpala z toho Vika, hlavne tá anglicky hovoriaca časť, v podstate z tej knihy a z toho učenia čerpala maximum svojich vedomostí. A hodne sa to odrazilo aj na ritualistike jednotlivých tých organizácií. Várera zostal síce aktívny ďalej a ďalej rozvíjal aj učenie, pretože mal aj ten vnútorný rád, vykonával iniciačné rituály, ale nepôsobil vôbec verejne. V podstate do Várera sa dalo nejakým spôsobom dostať na tom Novom Zélande, ale nikto o ňom nevedel, netušil. Prvý zásadný zlom vlastne nastal práve ukončením činnosti Várera v roku 1978. Bolo to z dôvodu nedostatku aktívnych členov. Chrám sa síce uzavrel, ale jeho učenie úplne nezmizlo. Postupom času osobní žiaci okolo Regardyho v podstate zhruba v tom čase, keď zanikol Várera, ktorý bol posledný z tých chrámov, z tých úplne pôvodných, ktorí si držali tú líniu v podstate z toho konca 19. storočia, začali intenzívne pracovať na tom, aby bol Zlatý úsvit akorát znovu obnovený. Vyvrcholilo to vlastne vysvetením hrobky adeptov v USA. To bolo to, čo v podstate Martin spomínal v tej prednáške, to bola tá hrobka adeptov, kde bol robený ten iniciačný rituál do toho vnútorného kruhu. Najaktívnejšími a verejne pôsobiacimi členmi boli manželia Cicerovci, ich mená tu tiež už nespadli, a v podstate odviedli obrovský kus práce na obnovení činnosti toho rádu, založili organizáciu Hermetic Order of the Golden Dawn, hermetický rád Zlatého úsvitu. A vlastne potom, ako znova bolo nejakým spôsobom vydané Regardyho učenie a začalo sa nejakým spôsobom aktivovať zase verejne, tak začali znovu vznikať hlavne po USA rôzne chrámy, ktoré pracovali práve na základe Regardyho kníh. Do tohto v podstate nového boomu Golden Dawn vstúpil Pat Salesky. Salesky spolu so svojou manželkou boli trénovaní členmi chrámu Várera. Boli aj iniciovaní do rádu, boli iniciovaní do vnútorného stupňa. Síce Várera ako chrám už nefungoval, no niektorí členovia fungovali normálne ďalej a v podstate Saleských a ešte cca nejakých 4-5 ľudí zasvetili, predali im svoje učenie, aby sa mohlo v podstate ďalej pokračovať. Učenie Várera bolo zamerané viac spirituálne a magicky. A ten Regardyho prístup vzhľadom k tomu, že Regardy bol psychoterapeut, bol viac taký psychologizujúci. No. Viacej sa tam nejakým spôsobom pracovalo s egom a freudiánska, jungiánska psychológia. Jednoducho je to na tom diele Regardyho, je to jasne cítiť. Netvrdím, že je to zlé, ale práve tie knihy od Saleskyho sú v podstate také viac spirituálne, viac magické, takže ideálne sa to doplňa. Zlatý úsvit v podstate začal fungovať síce už bez priamej náväznosti na chrám, ale tým, že učenie zostalo nielen zachované, ale naďalej sa vyvíjalo. V podstate pracovalo sa na ňom ďalej a chrámy začali nejakým spôsobom vznikať, poväčšinou začali aj zanikať postupom času. A netreba to vidieť úplne ružovo. Dnes v podstate je tá komunita okolo Zlatého úsvitu pomerne aktívna.
je viacero organizácií, existujú samozrejme medzi nimi roztržky, jak medzi jednotlivými organizáciami, tak medzi jednotlivými členmi. A na niektorých témach sa dokonca zásadne názorovo nezhodnú. Jedna z takých ako najväčších problémov je práve téma seba iniciácie. Manželia Cicerovci v knihách, ktoré boli vydané aj u nás, ktoré tu má Martin, v podstate prerobili tie jednotlivé rituály Golden Dawnu z toho vonkajšieho stupňa do formu seba iniciácie. To znamená, človek sa môže nejakým spôsobom zasvetiť a vykonať ten rituál tak, aby bol zasvetený v tom prúde zlatého úsvitu. V originále sa táto kniha volá Self-Initiation into Golden Dawn Tradition. Systém je práve postavený na tých iniciačných rituáloch vonkajšieho rádu. V podstate ten systém je postavený tak, že vytvára vedomostnú, praktickú a vnútornú základňu pre nejaký ďalší rozvoj. Vedomosti sú v podstate odovzdávané formou textu, ktorý sa študent musí naučiť. Sú tu a už tu bolo spomínané základy kabaly, alchymickej symboliky, astrológie, rôznych divinačných techník a podobne. Po praktickej stránke má študent predpísanú nejakú rituálnu a meditačnú prax, ktorú musí pravidelne vykonávať. Prax v podstate jak na vonkajšej, tak vnútornej úrovni aktivuje a posiluje niektoré vnútorné štruktúry, ktoré zase vytvárajú ďalší základ pre magickú prax vo vnútornom ráde. To znamená, že ten systém nejakým spôsobom pracuje s tým človekom ďalej. Není to, jak to bolo voľakedy, že jednoducho človek sa naučil nejaké kvantum informácií, potom zložil skúšku a bol zasvetený. A dovidenia, ale niektorí dostávali v podstate nejaké ďalšie vedenie. A teraz je to naozaj zamerané a aj v tých ostatných organizáciách je to naozaj zamerané tak, že ten študent naozaj musí praktikovať. Bez tej praxe to jednoducho nejde a není ani ďalej pripustený, pokiaľ tú prax nevykonáva. Vstupne v podstate už rozobral Martin. Ja by som len možno doplnil to, že konkrétne od Cicerovcov je vždycky na konci daného stupňa cca 150 otázok, na ktoré by mal študent vedieť odpovedať. Je to proste normálne regulárny test, kde sú jak z tej vedomostnej časti, tak sú tam napríklad otázky aj niektoré veci z rituálov. Systém seba iniciácie je pomerne náročný, jak časovo, tak finančne. Časovo je to najmä z toho dôvodu, že u Cicerovcov je to tak, že vôbec, aby človek mohol absolvovať ten seba iniciačný rituál do neofita, tak musí vykonávať 4 mesiace predtým pomerne náročnú rituálnu meditačnú prax. Ono to vychádza ten rituál, respektíve tá meditácia na cca pol až 3/4 hodinu. A je to zoznamovanie sa s božskou formou Tamej. V podstate sa tam prechádza Mát, Temis, Tamej. Mát je egyptská, potom je myslím si, že kopská a grécká a kopská. Vlastne sa ide úplne do hĺbky tej štruktúry. Plus ešte do tej predprípravy na toho neofita sú tam nejaké vizualizačné cvičenia, cvičenie na vnímavosť jednotlivých zmyslov, a plus je tam doporučované pravidelné fyzické cvičenie. On sa ten samotný, áno? 5 Tibeťanov. Jo, 5. Akurát tam to spomínajú ako tam ešte tu... 5 rituálů rejuvenation. Áno, to je tá úplne pôvodná kniha, ono to až potom to vyšlo ako 5 Tibeťanov, ale to, čo spísal ten plukovník nejaký, ktorý sa vrátil z tej Indie. A oni tam odporúčajú, oni odkazujú ešte na ten úplne pôvodný spis. Dokončenie tých všetkých vonkajších stupňov sa odhaduje na cca 5 až 6 rokov. Plus minus autobus podľa toho, ako moc človek rýchlo ide, ako intenzívne sa tomu venuje. V podstate aj samotní Cicerovci hovoria, áno, do vonkajšieho radu sa dá zasvetiť formou seba iniciácie, ale do toho vnútorného radu naozaj človek musí zabsolvovať ten rituál v tej hrobke adeptov. Cicerovci v rámci Hermetického rádu Zlatého úsvitu tej ich organizácie túto možnosť poskytujú. V podstate príde tam človek, povie, OK, mám zabsolvovaných všetky stupne až po portál, samozrejme dostane nejaký testík,
Vyskúšajú ho, je vyskúšali nejakým spôsobom z ritualistiky, z nejakých znamení a pýtajú sa ho na nejaké veci v podstate z nejakého jeho magického denníka, či to aktivovalo tie štruktúry, ktoré tam sú a buď je pripustený, alebo není. No. Čo viem, tak to príjmanie je pomerne tvrdé, ako není pripustený každý, není to postavené na tom, že OK, zacaluješ, dáš nám to $2000 a máš to. No. Naozaj ten človek musí deklarovať, že tým systémom kompletným prešiel. V dnešnej dobe v podstate fungujú 4 hlavné skupiny v Zlatom úsvite. Spomínaný hermetický rád Zlatého úsvitu založený Cicerovcami. Táto organizácia je najjednotejšia, ale nepôsobí nejak úplne zásadne verejne. Majú 2 stránky, jedna je pre americkú časť, druhá je pre britskú. S tým, že človek môže napríklad, pokiaľ by aj chcel u nich absolvovať v podstate všetky tie chrámové iniciácie, môže im napísať, oni sa mu ozvú. Nie sú tam žiadne nejaké vstupné poplatky, pravidelné členské alebo podobne. S tým, že ten človek dostane nejakého mentora, ktorý ho tým systémom vedie, s ktorým môže konzultovať niektoré veci, jak sa mu zobrazujú napríklad po tých meditáciách v snoch a podobne. Ale naozaj akože by pôsobili nejak úplne extrémne verejne, sa povedať nedá. Ďalší taký prúd je práve ten z chrámu Varera. Sú to respektíve chrámy, ktoré dostali iniciácie a informácie od saleských, po prípade ich ďalších žiakov. Viem, že to fungovalo formou nejakých workshopov, nejakých stretnutí. Tiež nepôsobia, nedá sa povedať, že by pôsobili ako nejak úplne zásadne verejne. Dokonca ani na internete. Teraz prichádza môj obľúbenec, už spomínaný David Griffin, v podstate z toho tu mal aj Martin tie obrázky z tých rituálov a jeho rád Alfa et Omega. Táto organizácia bola dlhodobo dôvodom mnohých sporov, v podstate nejaké ukludnenie nastalo až na posledných pár mesiacov. Pre ilustráciu niektorých kauz David Griffin dlho tvrdil, že má písomný dôkaz o svojej línii, čo sa nepotvrdilo. On totiž to najprv tvrdil, že dostal to adeptské zasvetenie od Cicerovcov, tí samozrejme povedali, že ne. Potom tvrdil, že to dostal od Saleského, ten sa samozrejme tiež povedal, že ne. A potom teraz momentálne tvrdí, že to má od nejakého človeka, u ktorého sa to nedá dokázať, lebo už je mŕtvý dotyčný. Potom na stretnutie svojej organizácie napríklad, ako neviem to meno, ale aj tam je v podstate vôbec sporné, či ten človek mal nejakú náväznosť na Zlatý úsvit. Na stretnutie, tu už to bolo spomínané, svojej organizácie pozval človeka, ktorý mal otvárať brány pekla, považuje a tvrdí o sebe, že je žijúci boh, ktorý je momentálne zatvorený za nelegálne držanie zbraní a omamných látok. Asi kvalitný matroš. A toto bolo pomerne zásadný problém pre celú tú komunitu. David Griffin sa v podstate súdil roky o používaní reklamných značiek ako Golden Dawn, Rosecruciani a podobne. On mal totižto to šťastie, že členom jeho rádu bol právnik, ktorý vykonával pre neho právnické služby zadarmo. To znamená, že on bombardoval ľudí žalobami, ťahalo sa to neskutočne dlho. Vlastne aj preto teraz nastal kľud, pretože tých pár mesiacov dozadu ten právnik zomrel. Už to nemá pre neho kto robiť, takže ako už stratil nejakým spôsobom patróny. Štvrtou organizáciou je Magical Order of Aurora Aurea, magický rád Aurora Aurea, čo je Aurora Aurea je v podstate latinský názov pre Zlatý úsvit. Je to rád, ktorý založil Nick Farrell na základoch učenia Zlatého úsvitu, ale už s nejakými obmenami, napríklad stupne vnútorného rádu u ňoho nie sú ako boli v pôvodnom Golden Dawne. U ňoho je už len ten posledný, ten 5. stupeň. A ďalej už ten človek práve pokračuje formou tých dizertačných prác, ale už to není Adeptus Minor, Adeptus Major a podobne. Proste ten človek dostane to finálne zasvetenie, ktoré nejak zásadne veľa ľudí nedostalo, pretože potom majú právo otvoriť chrám. Nick Farrell má momentálne, respektíve tá organizácia má
myslím, že len 3 alebo 4 funkčné chrámy po celom svete, takže ako nie je to, že by rozdával v podstate tie zasvetenia na bežiacom páse. Funkční chrám je jakoby ta skupina, nebo? Jo, normálne funkčný chrám, akurát u nich je funkčný chrám to, že mali by mať aj tú hrobku adeptov. No. Viem, že jedna je v Taliansku a myslím si, že jednu majú v Londýne, že je tam vytvorený v podstate na tú vnútornú iniciáciu. Vtedy je to úplne funkčný chrám. Majú takzvané, on to nazval Atticum, no, čo je nejaké združenie, tí ľudia sa môžu stretávať, vykonávajú nejakú rituálnu činnosť, ale nemá to charakter chrámu, nemôžu tam byť vykonávané tie zasvetenia. On samotný Farrell sa v podstate cca nejak rok alebo 2 dozadu hodne vymedzil celkovo voči Golden Dawn komunite a v podstate prehlásil, že ten jeho rád už je skôr magický rád, než je postavený. Nepopiera to, že je postavený na základoch Golden Dawnu, ale on už tam popridával niektoré veci práve z antiky, niektoré rituály pozmenil, niektoré rituály v podstate vytvoril úplne na novo. Veľmi zaujímavé na ňom je to, že on dostal v podstate, tréning dostal jak od manželov Cicerovcov a následne, lebo on bol najprv členom Bota, ale tam prišiel na to, že tam sa mu nejako nepáči, tak v podstate potom išiel ku Cicerovcom, u nich zaabsolvoval v podstate čo šlo a oni mu odporúčili, že nech sa presunie, pokiaľ teda chce ďalej pokračovať, nech sa práve presunie do Austrálie, kde oni mu dali nejakým spôsobom kontakt na ľudí okolo Warrera, pretože tá spolupráca medzi Cicerovcami, medzi tou americkou časťou a medzi tým Novým Zélandom tam bola. Samotný Regardy tam v podstate dostal potom zasvetenie, pretože Regardy vlastne zaabsolvoval cca si myslím nejakých 8 rituálov v tom pôvodnom chráme v Bristole. A mal zasvetenie síce 5-6, ale už tie ďalšie zasvetenia nemal. Dostal ich vlastne, jedno dostal až posmrtne. Jo, dostal ho čestne a to jedno zasvetenie zaabsolvoval práve mu ho dali tí ľudia vo Warrera, lebo on sám si ho v podstate dať nemohol. No a takže Nick Farrell vlastne potom zaabsolvoval ešte tréning u tých členov Warrera a je vlastne takové, aby som povedal, niekde tou stredovou líniou medzi tou americkou časťou a medzi tými ľuďmi, ktorí vychádzajú z Warrera, ktorí sú skôr práve Austrália, Nový Zéland a kontinentálna Európa. No. A on je niekde medzi nimi v strede, pretože pozná aj jedných, aj druhých a ako častokrát sa chová pomerne politicky nekorektne voči všetkým. No, ale rozhodne je to zaujímavý človek, vydáva hodne veľa literatúry, publikuje, púšťa tie informácie ďalej, ako vykonáva tej činnosti, myslím si, že dosť. Okrem týchto 4 takých tých hlavných prúdov existuje ešte veľké množstvo rôznych lokálnych organizácií, chrámov, študijných skupín a podobne. Niektoré sú aktívnejšie verejne, niektoré sú aktívne menej. Ako ukážkový príklad by som napríklad uviedol chrám Bass v Denveri, ktorý je naozaj malou lokálnou skupinou, ktorá je, a ona aj o sebe prehlasuje, že v podstate nemá nejakú priamu líniu, no, ale je založená na učení Zlatého úsvitu a v podstate na základe toho aj fungujú. Jeden z jej členov je Morgan Regenstein a ten práve vedie facebookovú skupinu, ktorá sa volá Sanctuary of Mouth. Tá skupina je určená pre ľudí, ktorí idú tou cestou seba iniciácie. A v podstate aj im tam nejakým spôsobom radí, pomáha. No, ale nebyť jeho, tak by sa vlastne o tom chráme Bass v Denveri vôbec ani nevedelo. No. Čo uvieš na záver? Tá komunita okolo Zlatého úsvitu je v dnešnej dobe aktívna a živá. Aj keď v poslednej dobe, hlavne od tých starších členov, je počuť to, že trpí sa na New Age a pop ezoteriku. No. Jednoducho, ľudia už nechcú vykonávať prax, nechcú pracovať, nechcú študovať, chcú všetko hneď, okamžite z pleku. No. Napríklad Nick Farrell na základe tohto zrušil ten korešpondenčný kurz, ktorý mal, pretože povedal, že za posledné 3 roky boli dohromady asi 2 ľudia, ktorí to boli ochotní zabsolvovať. No, väčšina odpadla po prvých 2 mesiacoch, pretože nebola ochotná vykonávať 1 polhodinovú meditáciu za deň. No. Spory v tej organizácii sú a takisto ako každá sociálna skupina, aj táto sa vyvíja, ale pokračuje práve v odkaze pôvodného Zlatého úsvitu a rozvíja ďalej jeho učenie. No. V
podstate snaží sa nejakým spôsobom držať toho, čím začínali naozaj tí prví traja. Aby rozvíjali, študovali ďalej, jo, vytvárali nové veci. To je z mojej strany asi všetko.